provedeme první sklizeň. Jedna. Já tam spadnu. Druhá. Třetí. Čtvrtá. Pátá. Šestá. Sedmá. Osmá. Devátá. Desátá. Jedenáctá. Jdem sklízet jahody. Ahoj, lidé dobří. Tak to jsou ty moje šampiony. Tady tenhle. Ten už je ke sklizení. Tady ten se má taky k světu. Ten už je taky ke sklizení. Tady je třetí, který se snaží, a hned vedle čtvrtý, který se taky klube. Tak, lidé dobří. Jeden úspěch, jedna radost. A tady tyhle ty dva budou první moje sklizeň. Tady máme naši letošní první sklizeň. Jahůdky a žampiony. Žampiony, co jsem si sama vypěstovala. Tak, lidé dobří, mám radost. Ahoj.